Krásný den, ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska se společně podíváme na to, jak správně nosit parfém. Při výběru parfému je určitě důležitý sáhnout po vůni, která vám je blízká, taky aby vám vyhovovala ta intenzita, no a co je úplně nejdůležitější, tak jsou místa, kam ten parfém aplikovat. Pokud totiž zvolíme správné místa, tak ta vůně na té pokožce vydrží delší dobu a bude víc intenzivnější. Parfém bychom měli aplikovat na takzvaný termobody nebo na pulzní body, případně úplně jednoduše řečeno na teplá místa na těle. No a těch máme hned několik, já si myslím, že úplně nejznámější jsou místa za ušima, jsou to místa na krku anebo třeba na zápěstí. Můžou to být ale i spánky, lokty nebo třeba loketní jamky. Co se ještě týká té správné aplikace, tak samozřejmě typů parfému existuje celá řada. Já bych řekla, že úplně nejrozšířenější vůně jsou vůně, které jsou v rozprašovači a potom v kapkách. Ty, které jsou v kapkách, tak jsou hodně koncentrovaný, jsou hodně intenzivní, ale ty nejznámější jsou teda klasicky v rozprašovači, což je podle mě úplně nejběžnější způsob. A při aplikaci, konkrétně u toho rozprašovače, je důležitý, abychom dodrželi vzdálenost a ta se doporučuje na takových 30 cm. Pokud se večer chystáte na večeři, na ples nebo třeba na rande a předtím, než se začnete chystat, tak jdete do koupele, tak po té koupeli je právě správný čas na to, abyste aplikovali ten parfém, protože zase z té koupele nebo ze sprchy jste rozehřátý a potom vlastně ta vůně na té pokožce vydrží díl, je intenzivnější a dokáže se tak jako rozmělnit. Co se naopak při aplikaci nedoporučuje, tak je takový to roztírání vonné směsi, což si myslím, že je hodně častý nešvar a i já jsem tohle to dělala. Nejčastěji se ta vonná směs roztírá právě na zápěstí, že se tam nejdřív ten parfém nebo tu vůni aplikujete a potom vlastně zápěstím rozetřete. Tak tohle to je něco, co se dělat nemá. Pokud parfémy a různé vůně používáte, tak jste si asi mohli všimnout, že v létě nevydrží ta vůně tolik třeba jako v zimě, protože se vůně teplem rychleji odpařuje. Tam je potom důležitý ten parfém aplikovat častěji, třeba několikrát denně, no a nebo ho nanášet na oblečení. Při tom nanášení na oblečení je ale určitě důležitý držet se několika takových zásad, protože někdy tím můžete udělat víc škody než užitku, no a my si o tom teďka trošičku povíme. Co se týká nanášení vůní na oblečení, tak tam je důležitý, abyste nanášeli tu vůni vždycky jenom na oblečení, který je z přírodních materiálů. Takže třeba na lněný nebo bavlněný oblečení. A určitě je lepší aplikovat nějaký lehčí toaletní vody. Ta aplikace na oblečení je lepší než na pokožku, hlavně tehdy, pokud je venku takový nepříjemný prudký sluníčko. Protože pokud ten parfém aplikujete přímo na pokožku a máte třeba citlivou pleť, nebo jste opravdu venku třeba v pravý poledne, kdy to sluníčko je hodně ostrý, tak by se vám vlastně na té kůži mohla objevit nějaká reakce, ať už je to různý začervenání nebo pupínky, případně i pigmentové skvrny. Na to určitě dávejte v létě pozor, protože v létě jsme na ty pigmentové skvrny hodně, hodně citliví. A hlavně i tehdy, pokud jste třeba ve zralém věku. A pokud bych měla jmenovat třeba jednu složku, na kterou opravdu dávat, co se týká sluníčka, pozor, tak je to třeba bergamotový olej. Ještě co se týká těch kousků oblečení, tak pokud máte doma třeba hedvábnou košili, tak na to určitě ten parfém neaplikujte, protože potom by se vám na tom hedvábí mohly udělat skvrny. Takže co se týká nanášení parfému na oblečení, tak v létě je to určitě fajn varianta, jenom dávejte pozor na to hedvábí. Další variantou je aplikace do vlasů. Samozřejmě můžete aplikovat ten samotný parfém, protože potom to působí tak jako smyslně, pokud se třeba někde projdete a z těch vlasů je to cítit. Ale můžete si pořídit i produkty, které jsou přímo určené na ty vlasy. Existují totiž různé vlasové mlhy, anebo třeba parfémovaný oleje, který těm vlasům dodají nejenom vůni, ale taky hydrataci. Co už jsem taky několikrát slyšela, tak je to, že pokud chci, aby mi ten parfém víc vydržel, aby ta vůně byla intenzivnější, tak na ty pulzní body bych měla aplikovat nějaký mastný krém. A nebo můžete používat produkty, které jsou se stejnou vůní a tu vůni vlastně vrstvit.
Jsou to různý tělový mlíka, různý sprchový gely a většinou to bývá právě v kombinaci s tím samotným parfémem. No a co je taky hodně důležitý a na co bychom neměli zapomínat, tak je spotřeba toho flakonku nebo té vůně. Protože pokud už jednou ten flakonek otevřeme, tak bychom ho měli spotřebovat do půl až jednoho roku od toho otevření. Může nám samozřejmě napovědět i ten samotný parfém, pokud třeba změní barvu, změní právě tu vůni, tak je určitě na čase tu vůni vyhodit a vyměnit. Nejkratší trvanlivost mají citrusový vůně, no a ty samotné lahvičky bychom měli skladovat někde mimo denní světlo. Abych tady dneska nemluvila jenom obecně, tak tady mám tři typy na parfémy, které mají úplně úžasnou výdrž a nejsou těžký. Začnu vůní od značky Marc Jacobs, je to konkrétně varianta Perfect, ale tady u té varianty mám nejenom parfémovanou vodu, ale taky tělový mlíko, takže tohleto kombo můžete využít, když chcete právě tu vůni vrstvit, chcete, aby byla intenzivnější a aby díl vydržela. Je to jemná, hravá, svůdná vůně a co tady musím zmínit, tak je i ten nádherný flakonek, který je určitě taky hravý, vypadá úžasně právě i v té samotné koupelně a ten mě baví moc. Hlavu parfému tvoří rebarbora a narcis. Co se týká srdce, tak tam najdete mandlový mlíko, no a základ tvoří cedr a kašmír. Druhý typ, který tady mám, má taky nádherný flakon. Tam zase najdete takový zlatý hvězdičky. A je to parfumovaná voda od značky Hugo Boss a je to konkrétně Boss Alive. Je to vůně z roku 2021. Za mě je to ideální volba na podzim nebo právě teďka na jaro a je to vůně, která je dřevito aromatická. Hlavu tvoří skořice, rybíz nebo třeba vanilka. A co se týká srdce, tak tam najdete tymián nebo třeba jasmín, no a základ tvoří cedr, santalový dřevo, olivovník nebo dřevité tóny. No a poslední tip, poslední parfumovanou vodu, kterou vám tady dneska ukážu, tak je od značky Chloe. Je to konkrétně varianta Chloe Natural, což je parfém, který je veganský, který je přírodní a který vás bude bavit i v případě, že tu klasickou Chloe rádi nemáte. Je to květinová vůně, která je jemná, svěží a taková lehká, takže za mě zase ideální tip teďka na jaro. Najdete tam citron, černý rybíz, růži, neroli, cedr nebo třeba mimózu. Já jsem doma měla i tu klasickou vůni Chloe, ale musím říct, že tahle varianta mě baví o hodně víc. Pokud máte i vy nějaký tipy nebo triky na to, jak ten parfém nosit, aby ta vůně byla intenzivnější, aby třeba díl vydržela, tak budu moc ráda, když mi dáte vědět dolů do komentářů. A nebo mi dejte vědět, jaký parfémy máte rádi teďka na jaro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a já se na vás těším někdy příště. Ahoj!